Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Č4. Pouštíme se do druhého cvičení. Zadání u tohoto cvičení nyní přečteme společně na hlas. Pojďme na to. Prohlížej cvičení 1. Přečti a napiš ano ne. Zde jsou věty, o kterých budeme říkat, zda jsou pravdivé nebo ne. To zjistíme podle tady prvního článku. Nejdříve si připravíme čtení těchto vět. Věty budou ubíhat, vy je čtěte hned na hlas a já na konci ještě jednou přečtu pro vaši kontrolu. K dědovi pojedu v sobotu. Upečeme bábovku. Počítáme slepice. Hrajeme, dámu. A tato věta zde už byla. Tak nyní se pustíte do práce. Ještě upozorním: můžete psát ano, ne tímto způsobem, velkými tiskacími písmeny. Kdo by chtěl, může psát psacím písmem. Ano, ne. Takže nyní vás poprosím, abyste přerušili video, vypracovali a potom se vrátili. Řešení porovnáme. Tak máte hotovo. Jdeme porovnávat řešení. Na začátku každé té věty se nadechnu a na konci jsou tečky. Takže tam klesnu hlasem. Tak. K dědovi pojedu v sobotu. Musím se podívat. Podíváme se, která věta mi pomůže. V sobotu pojedu k dědovi. Ano. Takže k dědovi pojedu v sobotu je pravda. Upečeme bábovku se jdeme podívat, co se bude péct. Mám ho moc ráda, tak to nic. Je, hele, upečeme zase makové koláče. No, tak to bábovka ne. Bábovku ne, makové koláče se budou péci. Počítáme slepice. No, něco se tam počítalo. Oba si čteme, já časopis a děda noviny, tak nic. Hele, tady. Počítáme, kolik má děda králíků. Tak žádný slepice, ale králíci dáme tam ne. A poslední. Hrajeme dámu. Tak počkat, něco hráli. Večer si dáváme hádanky. Ne, nehráli, hádanky si dávali. Takže ne. Dámu nehrají, dávají si hádanky. Tak ano, ne, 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 podíváme se na řešení. Ano, ne, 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 máme to stejně, výborně. Takže i vy to máte takhle vyplněné. Gratulace, zvládli jste druhé cvičení.